máš jinak, no. Co mám jinak? Máš to prostě jinak, no. Tak ty máš to svoji jamu, prostě práci, psaní, no, projekty, podcasty, newslettery. Ne, tak to by už potom třeba stačí jenom vařit guláš. A jsi šťastnej. Krájíš si to maso asi dokonale spokojený se stavem světa. A já ti to závidím, fakt, jo. Mě to dokonce bolí, jo, to sledovat kvůli sebe, protože to taky tak chci mít, jo, tu schopnost už jenom tak být a radovat se z kokoti. Fakt, chci to jakoby kolikrát třeba tak moc, že to až jakoby bolí, třeba tady třeba, jo, tady mě to docela bolí, když tě potom sleduju, jak se v kuchyni usmíváš na hovězí klišku.